Ach, Teď jsem se fakt jakože zasmál, fakt jakože jsem se hodně zasmál. Ach jo, Ježíši Kriste. Tak dámy a pánové, pojďte napsat, ať vás mohu pozdravit a pokecáme, jo. V prvé řadě, co koukáte nyní naživo nebo ze záznamu na mrtvo, nebudeme se bavit o politice jakože vážně, všechno to bude jenom chill a sranda, OK, ale... Ale jdeme na to, pojďte napsat, že vás mohu pozdravit a půjdeme debatovat. A ještě bych asi zdůraznil, že tenhle stream bude hodně 18+, OK, budou lítat kundy prostě vrchem, spodem a všude, takže pod 18, víš, všetci, co jste tady pod 18 let, tak mi jenom pošlete donate a běžte pryč, OK? Dobrý, tak. Dobrý, teď jsme tady. Takže, Dave Kaše, zdravím tě, Emma Bulldog, ahoj, Dominik Vacík, nazdár, Karel Vojáček, čau, Hardcore Gamer, ahoj, Jan Mašek, nazdár, Matias Zapletal, čau, Damian Hrčíř, čau, Simona, ahoj, Thomas 13, nazdár, Peťa Schiller, čau, Peťo, Ragnaroku, Fantomas, nazdár, Julinka R, ahoj, Julinko, Matia SK, ahoj, Al Capone, nazdár, Miroslav Růžička, Karel Vojáček, David CZ, Diamond Free a Domta TV. OK, Pavel Nédl, Matias Zapletal, Nikolás Gamekiller, Slovákia, Večiko, Saurus CZ, Jakub Šantěrský, Jakube, zdravím tě. Dámy a pánové, všechny vás tady vítám. A dnešní téma je úplně jasné, jakože úplně jasné. Jo, Nakašou Bublanina alias Nikolka, zdravím tě. Dnešní téma je úplně jasné. Hold prezidentské volby. Každopádně jsou prezidentské volby, ale zapnete internet a tam nějaká polonahá frnda, jo? Ty vole, zprávy o polonahé frndě, jo? Prostě všude jsou nějaký polonahé frndy. A mě to úplně rozsekalo, když jsem to viděl. Mně je 8, Matias. Matiasi, pošli mi jen donate co nejvíc, ukradní rodičům peněženku, kartu a pošli mi donate a musíš jít teda pryč, protože tady budou lítat kundy, ti říkám. Karos, ty se budeš bavit o politice. Peťo, kdybys přišel ty vole o 2 minuty dřív, tak říkám, že prostě budeme trolit, jo, jenom pouze trolení. Každopádně, jistě víte, co se dneska stalo, že na Miloše, na našeho prezidenta, na Miloše, zaútočila nějaká jako paní a dle mých zdrojů měla i muchu na ní. Každopádně byla polonahá, jo, měla, hele, ví vůbec někdo, co tam aškařil, ale já jsem to pouštěl několikrát a to bylo něco Zeman, Putin, vole, já nevím, jestli jako je Zeman, jestli je Putinova kurva, nebo něco takového, že tam bylo, nebo já nevím, ty vole. Začátkem ledna mi bylo 18, koho mám zvolit, tak to už mi donate neposílej a zvol koho chceš. Jo, dámy a pánové, když jsem u těch donateů, tak nyní je teda danej donate call, já to potom někde mrsknu, je to na Monster Hunter World, na kolektorskou edici, OK, stojí teda 4 litry, což je randál, ale uděláme poté speciální video, speciální unboxing a samozřejmě to budeme streamovat, na tu hru se těším jak svíňa. Měla bobrata dáma, jo. Jo, dle mých zdrojů jako tam měla muchu jenom, jo, jestli ta mucha byla v bobrovi, to nevím. Ale pojďme k tomu velice důležitému. Za pár minut, Nate Drake, zdravím tě, Nateu. OK, já taky pošlu do Nate a odejdu. Děkuji moc. Za pár minut budou televizní zprávy, Kašpice.cz, zdravím tě. Já jakožto přední youtuber tady české scény, trolíme, jo. Vlastně tohle není trolení. Pokorek, zdravím tě. Ty zprávy vidím v předběžným jakože čase, mě prostě posílaj. A viděl jsem vyjádření Miloše Zemana. A prostě vypadalo to jako nějak jako prostě. Hej, víte, jaký jsem měl prostě vidin, jaký jsem měl představit, ty vole. Já si říkám, jako když tam ta baba vběhla, ona, jestli jste si to video pouštěli pozorně, tak tam šlo vidět, že ta baba byla tam tak v rohu a tak jako pokukovala. Potom, jak prostě, že jo, přišel Miloš Frajeris, vole, volit, stejně volil sebe, hanebník jeden, obyčejný muži, zdravím tě. Tak vlastně ona se rychle vyslíkla, že teď měla na boobs, vole, něco napsaný, něco ten Zeman, Putin, vole, Rasputin tam, myslím, ještě byl napsaný, Gagarin, vole, a takové věci tam byly prostě napsané. A já jsem si říkal, ty vole, proč prostě, víš, jako, Miloš i hned baba vběhla a Miloš jako jo. Kunda, prostě co je to za kundu. Ne, samozřejmě ochránka jako úplně luxusně zakročila,
babu i hned, vole, jak se tomu říká, spacifikovala, jakože na sračku tam rozkopali úplně přelomilý páteř, jo. A podobné věci, jako ochránka se zachovala úplně jakože profesionálně. Ne, to beze srandy, jako hnedka, ta neměla vůbec šancu nic. Každopádně mě prostě hnedka, jak vznikají ty meme a tady tyhle věci, mě hnedka prostě úplně napadla miliarda, vole, jakože myšlenek, víš, jako jak tam běží ta baba. Prostě s těma kozama. To je Milošův výraz a kunda jsem. Prostě se takový, jo. A to stejně v životě nezapomenu. Tak jak, vole, Václav Havel, že jo, jeho památná vlastně, nebo asi nejpamátnější věta, nebo jakože hláška, nebo já nevím, jak to říci, Václava Havla vlastně bylo: pravda a láska zvítězí nad lží a nenávistí, že ano. A prostě takhle má každý prezident jako asi nějakou památnou větu, že ano. No hold, Miloš bude mít kunda sem, kunda tam, to už mu prostě v životě nikdo neodpáře, ale teď cokoliv se prostě děje, tak já to všude vidím, vole. Prostě všude, jo. Ať už byl ožralej tam někde v Rusku, vole, jo. Prostě. Vy kundy. Jo, tak teďka to s tou babou, to bylo prostě, to byl masakr s tou Mařkou, vole. Já úplně jsem viděl jako Miloš. Vy kundo. Kundo. Pane prezidente, dneska jste byl v bezprostředním ohrožení života. Ano, zautočila na mě kunda. Prostě, já nevím, vole, já nevím. Ale to si děláš srandu, že to nevíš, ty vole, je to plný Facebook, plný zprávy, prostě všude, ty vole. Mařka. Škoda, že nekandiduje Dolly Buster, tu bych volil hned, protože má největší přednosti. No, na tom něco bude, největší přednosti. Ochránka podle mě měla pomalou reakci, pacifikovali ji až necelé 2 metry od Zemana. Ona, mít ona nůž nebo něco, tak to je katastrofa. Já si myslím, že ona by maximálně zautočila nějakým tip jobem nebo něco takovým, ale ono zase, víš co, tohle svadit na ochránku si myslím, že je blbost, jo, a nebuďme vážní, jo, protože to byla strašná trapárna, jako jo, Mařka nějaká, vole, Mařka nějaká počmáraná, vole, kozí měla, ty vole, jak psí uši, nebo jak se tomu říká, vole, jo, prostě, a by aspoň nějak vypadala, ty vole, aby se člověk měl na něco podívat, ne. Ani nevím vlastně, co to bylo za organizaci, ale vím, že už se Zeman k tomu vyjádřil, až řekl, že tady ta, já nevím, co to bylo, asi spolek Frigid nebo něco takového, že zautočili i na papeže, jo, a podobně, jako nevím, nevím. Každopádně, jako říkám, ty reakce Zemanovi, hej, to by bylo k nezaplacení, to by bylo k nezaplacení. Pane bože, pomocte mi od té kundy. Pomocte mi od té kundy. Ta by zautočila fidget spinnerem s ruským motivem. Jako i to je dost možný, jako pozor, jo, to tady je možný všechno. Tak, jestli dneska večer budu streamovat, nevím, uvidíme, když tady bude 100 lajkosů, tak jo. Hele jo, OK, je pátek, když bude 100 lajkosů, tak jo. Jo, jinak, hele, tady, jaká byla podle tebe nejlepší, no to nevím, co se děje, co to máš za název streamu. Kunda. Prostě všude jsou zapl, asi tě tu zapl kolega na TV. Správnej přístup, počkej, a kde si mě zapl kolega na TV? Počkej. Dobrý. Jo, dobrý, vypadá to dobře. Kunda sem, kunda tam. Koho volíš, hele, nebudu říkat, koho volím, ale jako původně, dobře, já vám to řeknu prostě, jo. Přemýšlel jsem prostě na temnou stranou síly, jo. Jako hele, Darth Vader je jako zmrt, jako svým způsobem, jo. Na druhou stranu, nebo takhle, jo, je zmrt, že prostě zničil celou planetu jednu, OK, měl špatný den, jo. Udělal to v afektu, to je potřeba si uvědomit. Na druhou stranu si vemte, že on měl velice krutý dětství, jo. Byl šikanovaný, vole, určitě i penetrovaný několikrát. Teď si vímte, že vemte si, že když dospíval, tak přišel, vole, kurva, o nohy, o jednu ruku, vemte si, že přišel o obě dvě nohy, o jednu ruku prostě, jo, a i přesto dokázal ovládnout jako celou galaxii, jo, jako v něm je jako určitý potenciál, jo. Na druhou stranu je takovej nevyspytatelný, on je strašně náladový, jo, on je prostě, no, nebudeme tady hněvat feministky, ale je takovej zvláštní, jo, ale říkal jsem si, ty vole, prostě buď bych volil toho Darth Vadera, nebo nevím, hele, vůbec, jako nemám přehled, jestli půjdu nebo nepůjdu volit, opravdu má osobní věc, OK. Julinka, zase si mi zlepšil den, ty ale mě zlepšil den dneska fakt ten Miloš, jo, nebo prostě ta baba. Mě strašně mrzí, že tam neměl nějakou reakci, mě to tak mrzí, ty vole, protože já to úplně vidím, prostě ten, ty kundo. Tak, koho si volil, jestli se můžu zeptat,
můžeš se zeptat, ale neodpovím, jo? Fakt jakože vážný politický témata a podobně. Hele, od toho tady je Stigur, OK? Stigur.cz, frajer, kterýho sleduju, pokud jde o politiku, jo, i když teďka vlastně natočil velice zajímavá videa, pokud jde o politiku i naprosto retardovaný, myslím, to má na stránce, Martin Rota, jo, tak tam se podívejte, prostě já a politika, rozumíte? Jako jo, kdybyste se mě zeptali na politiku ze hry o trůny, tak OK, jo, to si můžeme rozpovídat, jo. Ale tady prostě nevím. Stejně ať vyhraje kdokoliv, jako je jasný, že vyhraje Zeman, jo. Nevěřím tomu, že to bude jiný. Prostě Zeman, vole, bude zpátky a všetci mu budou zase lízat zadky, jo. A to bych neřešil, prostě víte co, stejně nějaký prezident, vole, piči. Jako Zeman zase... Já to beru jenom z jednoho hlediska. Pokud bude Zeman znovu prezident, tak jako zas bude 5 let jakože pěkný randál, jo. Zas vznikne spoustu, vole, meme prkotin a jako bude sranda, víte co? Jo, ono jenom je škoda, že se ze Zemana už dávno vytratilo takovej ten... Zeman je takovej prostě sarkastický zmrt, jo. Prostě rozumíte. On každý úplně nejvíc vytroli, ale brutálně. Já do dneška nezapomenu. To myslím byli ty vole před 5 letama, před 5 letama vlastně, když se volil Zeman jako za prezidenta, tak si do dneška pamatuju, jak on, nevím kde to byl, ale měla tam otázku nějaká cikánka a říkala, pane Zeman, já mám 6 dětí, jsem nezaměstnaná a od státu mám tolik a tolik peněz, jo, a prostě nemůžu, nejsem schopná vyžít a podobně, co mám dělat? A Zeman: a zkusila jste někdy pracovat? Prostě od toho, vole, get track to, vole. Prostě on je strašný rebel. Úplně strašný rebel, Zeman, jo. A v tom se mi líbil. Ovšem to bylo dřív, teďka už mi přijde, že je jenom takovej zlej, jak kdyby, jo. Ať to zní jakkoliv, nevím jak, ale teďka už je Zeman jenom takovej ten... Vytratilo se, u Zemana se teďka poslední léta vytratil takovej ten důvtip. On už jenom každého uráží, jo. On je takovej poloviční lejnoš nějaký, jo, nebo něco takového, ale... Dřív prostě měl perl jak kráva, ale brutální prostě, jo. Říkám, mě strašně mrzí, že dneska to nebylo. Viděli jste tu kundu? Kunda sem, kunda tam. A ta Borka byla každopádně brutální. Ty vole, píšete moc velký slohovky, ale dobrý, něco přečteme. Miluji hru o trůny, přesně tak. Klára, zdravím tě. Takže, hele, tohle říkají všichni, že... To on vyhraje, možná kdyby nechodili chodit jen důchodci, jo, kdyby nechodili, chtěl jsi napsat, asi kdyby nechodili volit jen důchodci, tak by to bylo jinak. Podle mě Zeman se nechá zvolit a pak po roce půjde do důchodu, dělá to jen kvůli egu, aby mohl říct, že byl zvolený 2x, můj názor. Těžko říct, ty vole, nevím, já tu politiku radši celkově neřeším prostě. Tak. Koho by si volil, teď jsem přišel, pokud si byl. Chtěl jsem volit Darth Vadera, jo, bohužel jsem zjistil, že tam není, což mě teda celkem nasralo. A druhá varianta byl Saruman, ten tam taky nebyl, takže jsem byl znovu nasranej. Potom Harry Houdini, ten prej umřel před pár lety. Baba Yaga, Yamambu jsem chtěl volit, prostě všechny, který jsem chtěl volit, tak tam nejsou, vole, jo, v prdeli. Jenom Hejkal, jediná pohádková postava je tam Zeman Hejkal, vole, a pak nějaký Topol, vole, jo. Jak tehdy Zeman ukazoval tu svou hůlku na Sobotku, tam máš mikrofon, kundo, jo, to si taky pamatuju. Tam máš mikrofon. Jak mu hnedka tykal úplně na hůlu a to tam přišel, vole. Tam přišel. A on tady je, já, to jsou perly prostě. A víte co, ten internet je takový, že to se jednou dostane na internet, to už je na pořád, to už je na pořád. To už se prostě v životě nezbavíte. Steve Ziko, zdravím tě. Tak, štěstí, že nežijem v Česku, no tak to si nevybereš. Můj bratr se pýtá, či má jíst každé 3 hodiny, či by si mu poradil, že či může cvičit každý den bez pauzy, děkujem. Každý den bez pauzy určitě ne a jíst co 3 hodiny jako rozumnou stravu, rozumné porce je dobrá věc. Karos, myslíš, že je v pohodě na večeři tvaroh a protein? No já doufám, že jo, protože to takhle žeru už několik let, takže si ne, tak to je celkem pruser, vole. Jo, uvidím. Tu ochranku bych vyházel, borec tam stojí jak tvrdý i a čumí na to, jako by si nic nedělo. Hej, já bejt Zemanem, tak tu ochranku taky vyhodím, vole, jo. Kdyby místo tam zmlátili všechny ostatní a tu kozatou frndu nechali, ať mu ho třeba přeblafne nebo něco, jo. A oni, vole...
To je všechno špatně, lidi, to je všechno špatně. Samozřejmě si dělám prdel, trolím, jo, tak, tak berte. Kunda jsem, vole. Karos, ty seš jinej borec, díky moc, děkuji, děkuji, děkuji. Ale fakt mě to rozesmálo dneska, fakt mě to rozesmálo. Ináč, ako se máš? Hele, mám se výtečně, dneska poměrně pernej den, náročnej, měl jsem spoustu věcí, jakože fakt spoustu. Od 2 hodin jsem ve fitku, cvičil jsem a teďka od 6:30 mám jako tak, jakž tak volno, takže už v pohodě. Klárka, Klárka, a čo ten glutamin je tam? Glutamin bohužel je někde v Litově mu něco. Karlo, si prý tvaroh není dobrý na noc, protože se dlouho tráví. Damiane Hrnčíři, tvaroh na noc si dávám právě, protože se dlouho tráví, jo. Já myslím, že tohle, já nevím, kdo to říkal, ale je to věc názoru, každopádně takhle to mám x let a budu to tak mít, protože mi to tak prostě vyhovuje, jo. Ale je v pořádku, že ne každý to uznává. Zajímavé téma tady, kulturista mluví o politice, já nemluvím o politice. Já bych volila tebe. Já jsem taky chtěl k prezidentským volbám, ale prej musíš mít 50 let, nebo kolik, nebo přes 50, nebo kolik, nebo ne, počkat, něco je omezený věkem. A nebo to byl papež omezený věkem, kurva, já už nevím, to je jedno, ale třeba za 5 let uvidíme. Jaký máš názor na anime, tak jako hentai je dobrý. Jo, jako Naruto a takový, to jsou už dneska klasiky, legendy, že jo. No to je to právě. Já vypadám na 50, ale není mi 50, jo. Tuším 30, ani 30 mi ještě není, kurva. Nedávajte tak moc vyparchantí. Diamond, Fire a Domda TV. Hazar. Klárka, Klárka, 26, přesně tak. Joran TV, 40 let, ale poslanec bys mohl být, to je od 21. A volit taky. Po 40 let může být prezident, tak to není tak hrozný, ty vole. A přesně tak, někdo ještě volil jezevce, jak tady píše Ondřej Sujda. Sne, omlouvám se, Sujda, Sujda. A kolik u tebe stojí jídelníček a trénink? Všechno. Prostě všechno, co máš. Nejradši bych dal pstruhový pohuby, a proč, ty vole? Já bych teď dal nejraději z pohuby úplně někomu jinému, jo, ale to je už je prostě minulost a to bych to tak aj nechal, ne, kámo. A k tomu moc sympatický mi přijdeš. Ježíš, Klárka, Klárka už zase začíná, ty vole, hárat. Klárka, Klárka nám zase začíná hárat jak fena, normálně. Ty Klárko, ty jsi říkala, že jsi ze Slovenska, pokud si dobře pamatuju. A ještě pár věcí. Víš co, prostě si tam na Slovensku nemáte třeba pořádný chlapi nebo chlapi, kteří si tě libijou. Hold, musíš víc brnkat na kytaru, jo, prostě, to jako, to nic nenaděláš, jo. Na druhou stranu z tebe aspoň potom může být dobrá muzikantka, jo. Co to za smelu dneska, vole. Problém je sehnat těch 50 tisíc podpisů, ale to není problém, jo, když se někdo schopný vytvořit 100 fejkových profilů, tak vole, to je v pohodě. Nepřečtu, omlouvám se, Joran TV, tomu nejmladšímu kandidátovi je asi 41 nebo 42, teď abych nekecal. Jo, vím který, ten sluníčkář, ne, to srdce náhrad, ne, myslím. No i vypadá, že jako mladší než ty všetci ostatní, jo. Tam to je samý plesnivý dědek, jen tam ten jediný vypadá, jako jo, ale opravdu politika, vole, prostě. Kunda sem, kunda tam, tím to hasne, vole. Brnkat na kytaru, tak všetci víme, jak jsem to myslel, nemůžeme být věčně sprostí, že ano, prostě nejde. Tak běž na papeže, já bych spíš byl pornofarář nebo něco, jo, a nebo, i když hele, už dneska je plný YouTube a i takovýchhle těch, jo, ne papež, ale, ježíš, ani ne mních, počkej, ne papež, ne mních, jak je to? Pastor, jo, vemte si, že třeba mě pronásleduje šílený pastor, jo, tak jako zas někomu nechci líst do zelí, abych byl farář, papež nebo pastor nebo nevím co. Dal by si pohuby jedné z postavy ze hry Resident Evil, že? A víš co, jako nemocní lidi by se mlátit neměli, víš co. Ale navíc Resident Evil zbožňuju, takže mi to nechtějí zprotivnit, ty vole, Resident Evil miluju tu sérii, miluju. Martin Tilšare, zdravím tě, Martio, 15 minut jsem o tom volení mluvil, tak si však podívej na záznam, kámo, jo? Díky, že jsi mě pozdravil, to je placené, já jsem vám zapomněl říct, že každý, koho jsem pozdravil, povinně donate, vole. Já si srandu. Prima Tome, zdravím tě, 30 korun. Co říkáš na tu novou hru od Hideo Kojimy? Kámo, Death Stranding, hej, vypadá to masakrálně, ten trailer je jako úplně nejvíc psycho, ale tak no.
Carlos, já jsem ti normálně napísala a ty takto blbo odpověš. OK, Klárko, omlouvám se, teď to napíšu, teď ti odpovím s celou vážností, OK, fakt. Akorát mi to teda napíš ještě jednou, protože už si to nepamatuju. Ale dobře, odpovím ti zcela teda vážně. Přísahám. Jo? Tak, myslíš, že je lepší koupit si PlayStation 4 nebo počkat na PlayStation 5? Vzhledem k tomu, že PlayStation 5 má být až příští rok na Vánoce, tak já bych tak dlouho nečekal, no. Hned dávám donate. Správný přístup, potřebujeme, vole, vydonatovat na Monster Hunter World, ještě nám chybí nevím kolik peněz, kolik vlastně teďka máme, tam. 3,5, teda 2,5 nebo 3 litry. Monster Hunter World stojí 4, pokud se nepletu. A pak je hnedka Far Cry, vole. A tam chci taky kolektorku, protože tam je právě šílený pastor jako kolektorka, jako soška, tak tu musím mít doma, vole. Tom Talon, zdravím tě, Carlos, tak třeba Berant tvrdil, že tvaroh skurvíš protein a proteinem zachráníš ten tvaroh. Jo, jako úplně v pohodě názoru, já to prostě OK, jo. Na druhou stranu si jen spoustu jiných kulturistů, což jedou tvaroh, vole, a vybudovali na něm i formu, jako třeba Petr Vaniš a tak dále, stará škola, OK, Vojta Korytenský, současnost, hele, rozumíme si, jo. Ahoj Carlos, máš nějaké FAC edice z Film Areny? Tomáši, z posledního unboxingu jsem právě z Film Areny dělal unboxing, tak se již tak mrkni, kámo. František, zdravím tě, Maskl Batmane, zdravím tě, Batmane, zdravím tě, kámo. PlayStation 5 bude až v roce 2023. Ježíš, já jsem kdesi četl, jako samozřejmě je to všechno neoficiální, že na Vánoce 2020, jo. Těžko říct, třeba to bude někde mezi a vyjde to na Vánoce v roce 2000, počkej, 20, v roce 2021 a půl na Vánoce, jo, teda někde mezi. Kdo chce vidět Karlose tancovat, tak hype, ať si koupí Just Dance. Kámo, mě neuvidíte v životě tancovat, jo. Ale netancuju, jsem nějaký Travolta do prdele. Sešnej, dávám do nejc, správný přístup, jen to do mě sypejte, už dlouho tady nebylo, že ty vole žebrám, hej, ale to je fakt, už dlouho nebylo, že žebrám do nejc. Lidi, ty vole, potřebujeme Monster Hunter World zaplatit, Far Cry Primal, Far Cry 5, Days Gone, God of War, a to všechno chcu kolektorky, kurva, snažte se, jo, prdele. Petr Lukáš, zdravím tě z Liverpoolu, ježiš, taková dálka, taky tě zdravím do Liverpoolu, mám teďka zrovna v Londýně jednoho klienta na novoroční předsevzetí, jednoho kámoše ze Slovenska teda. Jasně, já s tebou souhlasím, to Beranovo tvrzení je nešťastné, já jej dávám taky a nemám problém. Pozor, to bych neřekl, že Beranovo tvrzení je nešťastné, je to pouze jeho názor, to je třeba respektovat a akceptovat, kámo, jo, víš, jak to je prostě. Je to trošku jiný téma, ale jako podobný styl tvrzení, když jsou vegetariáni a jsou přesvědčení, že maso je špatné, je to jejich, prostě jejich věc a oni budou říkat tohle a my zase něco jiného. Všichni víme, že vegetariáni jsou svým způsobem bohužel píčové, protože klasičtí vegetariáni a hlavně vegani potřebují dohazovat ty vole, aby jako žili zdravě, jako se vitaminama, což už je největší důkaz a ukázka toho, že prostě člověku asi něco chybí tím pádem, ne ty vole. Ale je to každýho věc a je třeba to respektovat. Tak to musíme brát. Tak, to by bylo fajn, alespoň by mělo smysl koupit si PS4. Tak, Carlos, ne, kardio, omlouvám se, kardio, to potřebuješ a možná dostaneš donate, když to bude sexy ten tvůj daneček. Dobrý, hele, chybí mě tam litr, ten Far Cry 4 litry, dobrý, tak já bych to viděl tak za 5 litrů. Ty vole. Končíme, lidi, tohle nemůžeme tady říkat, vole, pamatujete si, jak jsem byl do hola za blbý 2000, vole, od té doby jsem rád, že by ty vlasy aspoň trošku dorostly, vole. Ale hele, vlasy už mám dlouhý, co takhle se obarvit na bílo a být jak Geralt z Rivie, vole. Já nad tím jsem hodně přemýšlel, mě bílý vlasy, bílý vousy, vole, Geralt z Rivia, sehnat od nějakého cosplayera, ty vole, sehnat od nějakého cosplayera, ty vole, geraltskou zbroj, ty vole, po Praze, po Václaváku si to tam šmakovat jako Geralt, ty vole. Tak, až budeš mít někdy svatbu, budeš tam muset tancovat. Nebudu, protože já mám vysněnou svatbu, ale tajnou, kterou prostě neřeknu, ale mám vidinu svatby, jo, takže asi tak, no. Jsem na dovolené a sleduju tě, kud, správný přístup, kámo. Jsem viděl video od Lukáše Topinky, kde říkal, že na svoje první závody, který mimochodem vyhrát neměl ani proteiňák. Jo, i to je dost možný. Na druhou stranu pozor, před soutěží do sebe protein neházíte, jo, jako v té konečné fázi, jo.
taky chci být napadený jako Zeman. Hej, ale to jsem přesně říkal, já si stejně myslím, že Zeman byl nasranej, že tu babu ti bodyguardi odchytli. Mohla vedle mě být další kunda. No a místo toho nic, vole. Co vyhovuje jednomu, nemusí druhému. Přesně jak napsal teďka Steve Zico, o tom to celé je. O tom to celé je. Tak, včera si mluvil o žebrání. Je potřeba mluvit o žebrání, je potřeba žebrat donaty. Spíš růžový a to je hec. Hej, nemůžu jít do růžova, lidi, neblázněte. To si měl udělat na Vánoce a být maskosanta. To mě nápadlo. Která střílečka byla za rok 2017 na PS4 nejlepší podle tebe? Ty vole, nevím kámo, teď si fakt nespomenu. Julinka, na bílo ne, obarvit ne, myslím, že by mi to neslušelo. Co? Koho si volil? Darth Vadera. Až tak nehrávám hry, ale ta rozprávka od Assassin se mi páčila. Myslím, že tam byl Ezio, alebo kdo už byl dost starý. Ezio Auditore, to bylo v knížce, ne? Kde byl už starý dědek na tým svým ranči nebo něco? Měj se. A nepamatuju si to přesně, ale myslím si, že ano. Myslím si, že mám, nebo že mám teď správné tvrzení. Slyšel jsem, že je doping i v naturální kulturistice. Myslíš, že je to pravda? Dokonce, čau, dokonce si to nemyslím, dokonce to vím, jo. Bohužel, už je to dneska i takhle prostě. Že i v naturální kulturistice jsou jedinci, kteří berou, jo. Což je nejvíc absurdní. Tak, Pepiku, zdravím tě kámo, zdravím tě, tancovat jak prostitutka za 5000, brutální odhalení, ty vole, ještě utíče. Karo, zrovna lovím trofej z Borderlands a už jí dělám hodinu, ty vole, tak to je ještě dobrý, a když jsem dělal platinovku u Zaklinače, tak poslední trofej, jediná, abych měl platinovku v Zaklinačovi, tak mi chybělo, abych měl kolekci všech karet do Gwentu. Dělal jsem to asi, no, abych nepřeháněl, tak asi 10 hodin. Než jsem je našel, mo. Jsem myslel, že mi praskne žalud, mo. Carlos, kdy ukážeš PUBG na Xbox? Uvidíme, Vladimíre. Každopádně mě teď strašně baví ten, jak se to jmenuje, Path of Exile. Strašně mě to baví. Maskl Batman, ano, bohužel dopinky i v naturální kulturistice. Tak to je, no. Takže dopinka sype, no tak ježiš. Tak, svatba v Egyptě u Sfingy při západu slunce u písečných dun a s pocitem nádechu Assassin's Creed s bajekem v zádech a ještě na jednorožcích. Jo, to zní dobře. Julinka R, možná Melírek, takže ne bílý vlasy, ale Melír. Ty Julinko, jako já zase nechci být jak homosexuál, jo, jako. Nechápe to, že je jinej. Ty, já si myslím, že jako Melír. Ale možná vousy bych si dal teda na bílo, nebo na blondě to. Hej, to by vypadalo, hej vole. Nechme těch píčovi. Proč teda tam lezou, si to tím kompenzujou, že jinde by nedokázali nic? To nemůžu soudit, proč naturální kulturistice si povasou naturální kulturistice, fakt nevím. Maskl Batmane, co zombie tsunami? Hej, dneska jsem to hrál dvakrát a nejvíc jsem měl nějakých 40 něco, no. Jako ono fakt až taková sranda to kámo nebude. Monička, zdravím tě Moničko. Dragon Age Inquisition vřele doporučí, to jsem hrál jednu dobu. Jakub píše, nechtěl bych, aby mě napadla ta baba z maléru pana účetního otce. Proč ty vole, je pan účetně nejlepší, hlavně ta jeho dcerka, vole. Jaký máš názor na to, že je borec 16 let trochu při těle? Má z čeho stavět a bere růsťák? Růsťák, Gainer a nějaký peptidy. Není to pro něj zbytečný. Vzhledem k tomu, že mu je 16 let, tak je to každýho věc, ale za mě prostě jakože záporné vyjádření by k tomu bylo, jo, ale je to jeho věc. Vyzveš Meissnera na fight v běhu? Ty spíš bych mohl konečně něco spáchat s tím Bejrem. Nějaký brutální odhalení. Uvidíme. Tak, dávám like, díky moc. No vidíte lidi, ty vole, nás tady 85, jenom 38 lajků, pojďte aspoň 50 lajkosů. Chcete večer herní live stream? Kolik jsem říkal lajkosů? Už si nepamatuju, tak přesně tolik. Nemzít nemá strach, je to těžký bork.
a rakajní zbožňují, ty vole. Tak, hlavně ne zrzavou. Když poznáš zrzavou, když poznáš šedivou, je pro tebe jedinou. Ahoj Carlos, o co pak jsem přišel? Byl jsem volit. Radečku, já jsem byl taky volit a zjistil jsem, že ani Darth Vader, ani Saruman, ani Jabamba, ani Baba Yaga, ani Harry Houdini, ani nevím kdo, prostě tam není, takže tak. Teď jsi o ten Melírek řekl, no tak nech, ne, žádný blbosti. Michal Šperka, zdravím tě, kámo. Hades, ty vole, Hades, máme tady pičo boha pod světí, vole. Hades a jeho řeka Styx. Spácháte něco s Bejrem i Meissnerem? Ty vole, tak to nevím. 10 lajkosů si říkal, a jo, 100 lajkosů jsem říkal, tak to se máte ještě co snažit. Dislajku 9, zítra 90, klasika, ne, ty vole. Víte, co mě stejně nejvíc... Počkejte, kurva, vydržte. Počkejte malou chvíli. Víte, co mě stejně nejvíc právě uchvacuje tady na tomhle? Že ty vole, je nás tady teďka 1,90. Kurva, kde jsou ti hejtři, vole? Já mám u každého videa, vole, ty vole, 50, 70, 100 dislikeů, vole. A kde jsou teď ti hejtři do píči? To je zajímavé, že ti hejtři prostě mě, ty vole, hejtou jenom ze záznamu, ty vole. Ono je totiž strašně těžký, ty fejkový profily furt jako překlikávat, jo, prostě. A to asi musí chvilku trvat, jako já nevím. Jo, ale prostě kurva, proč tady teďka nemám aspoň teda hej ten průměr, abych tady měl mít víc hejtrů než kurva fanoušku, vole. Podle lajku, dislajku do piči. Nerozumím tomu, vole, asi jsem zaspal dobu, nebo nevím. Ukaž ruce, kde máš mozoli buzno. Ale hele, pokud jde o moje ruce, masturbace, tvrdá. Tak jo, taky žeru arakajny, zbožňuji arakajny. Karosi, před týdnem jsem koukal na Bayer vs. Struh a je divný, že Bayer nedal ani jednu ránu. Dávná historie, prostě, jo. Bikus, I am Bane. Co myslíš o tom, když si chce člověk vytetovat na tělo věc, obrázek z filmu nebo ze seriálu? Každý říká, že jim to přijde jako kýč. Už od první série mám v plánu si na předloktí vytetovat Erb Stark. Honza, Korobko, je to pouze tvá věc, každopádně já třeba tetování mám rád a já jsem si nechal vytetovat nějaký věci, ale já jsem nechtěl obrazy. Jo. Mně napadlo spoustu siluet, třeba z filmu, mně se strašně líbí Rocky, jak se drží s rukou za Rocky, jak se drží za ruku s Adrian. Strašně se mi to líbí a ta silueta je strašně pěkná, jo. Nebo to sami z Evil Dead, jak Ash má v jedné ruce brokovnicu, v druhé motorovou pilu, takhle stojí nahoře. Naopak. V ruce dole má motorovku, nahoře motorovou pilu a taková silueta, strašně pěkný se mi to líbí. A nebo Linkin Park Hybrid Theory. Ten voják, co tam je. Prostě voják, který má křídla a drží vlastně takovou vlaječku, což má dobrou pointu, strašně pěknou pointu. Ale třeba já chci kérky, já chci tetování takový, aby to nebylo jako obraz. Mně se to strašně líbí, takový úplně ty obrazy, co máte vytetovaný na rukách, na kozách, na prdeli, nebo to je jedno kde, a vypadá to úplně, že je to jak živý. Ale to je to, že mně se to líbí, ale sám bych si to nenechal, protože to právě vypadá jak živý, jak kdybyste byl, vole, sešitvom, prostě jak kdybyste byl kus omalovánky, rozumíte? Ale je to každýho věc, každýho názor. Jakub, to jsou stejně jenom lidi od LS, ty dislajky nemají vypovídající hodnotu. Jakube, však to je jasný, ale já si myslím, nebo takhle, to prostě je statisticky nemožný, aby z těch rejpalů tady vždyckých aspoň pár nepřišlo prostě. To musí být někdo, kdo si prostě překlikává, vole, fejkový profily. Já bych dal ruku do ohně nebo nohu do vody, že je to třeba 5 lidí, co má každý třeba 20 fejkových profilů a jedou, vole. A to je jedno, prostě. A jsou to čuráci, ale je to jedno. A jsou to čuráci, jako, ale je to jedno, jo. Nebo jak bych řekl Zeman, jsou to kundy, jo, ale serepes. Stačí říct, co budu hejtet, když ti to udělá radost. Ne, to ne, kámo, zase ne. Ukaž bicáka za 66 lajkosů, OK. Já si chci vytetovat SpongeBoba. Hej, ale jako proč ne, vole? Jaromír Kučera, zdravím tě, dal jsem like, správný přístup. Mňám asi nezdravé jíst celou Nutellu naraz. No tak jako asi ne, no, vzhledem k tomu, že dostaneš, vole, cukrovku a nějaký, vole, sacharidový šok, tak, nebo spíš cukrovářský šok, ale... Je statisticky dokázáno, že v dietě streamuje Carlos z pásu každý ráno.
A to zase začne, dámy a pánové, ale začne to až ke konci léta, v polovině nebo ke konci léta, ale pak budou na 80% raní kardiánu. Dneska jsem si předobjednal kolektorku Far Cry 5 Father Edition na PS4, ten záporák bude snad slušný hovado. Já si ho chci právě taky objednat, jenže teďka jsem si objednal Monster Hunter World kolektorku za 4 litry. A ten Far Cry si jsou taky předobjednat, do prdele, jenže prostě nevím, jak na to budeme s donatama. Lidi, donate bowl už je jak hajzl, vole, takže musíme jet. Ale ten šílený pastor tam vypadá strašně dobře, vole, strašně dobře. A Martin, teda zdravím tě, Martio, zdravím tě, kámo. Nikolka píše, jasný, já budu hater, no, teda nebudeš hater. Já chápu, že bys jako chtěla na holou, jo, ale to si musíš domluvit s glutaminem, holka. Jo, prostě, a já si myslím, že to nebude problém. Zastreamuješ dneska Assassina, uvidíme, kámo, ale já bych spíš dal fakt zase to Path of Exile, jo. I když nevím, protože je pátek, nevím, jak pozdě půjde Peťulka spát a tak dále, jo. Hele, uvidíme, nic neslibuji. Máš rád motohry? Popravdě moc ne, jako samotný motorky bych si asi nekoupil, jo. Možná motorku. Kerka je vyjádření každého věc, co si dá, je to pro osobní pocit. Přesně jak napsal Michal, přesně tak a o tom to je. A je třeba to respektovat. Hele, ono celkově, jo. Už dávno jsem byl poučen z YouTube, ale to jen tak mimochodem. Ptáte se mě velice často, hlavně na těchto livestreamech. Karlos, názor na tohohle člověka, Karlos, jaký máš názor na tuhle věc, jaký máš názor na tamtu věc, jaký máš názor na tyhle prostě, nevím co, události. A já se ve většině vždycky tak nějak vyjádřím, ale dámy a pánové, co je přece nejdůležitější? Respektovat názory ostatních lidí a je každýho věc, jak se k čemukoliv postaví a jak se o čemkoliv bude bavit. Ano. Jenom takové jako rychlé podotknutí, vše by ale mělo být prostě, nebo všechno by mělo mít určité hranice, jo? A prostě já můžu říct, ano, tady Honza z Horní Dolní, ty vole, je strašný prostě idiot a nemám ho rád, OK, ale jo, pak asi tím, že toho Honzu z Horní Dolní nemám rád, tak jako asi bych prostě nezačal dělat nějaký jiný věci, co dělají jiní borci. Protože už je to za nějakou tou hranicí, ale to je taky každýho věc, prostě, ať žije Zeman, přesně tak. Tak, ale aspoň se přejím a taky měsíc nebudem mít nic víc sladké a aspoň nebudem jako anorektička. Jo, ty jsi slečna, no, tak samozřejmě, hele, ženskou je potřeba za něco chytit, tyhle, jo, takové. Karlos má pro tebe osobně jako pro někoho, kdo cvičí už roky, kreatin, nějaký přínos, nebo jej vůbec nepoužíváš ohledně rychlejší obnovy ATP a podobně. Hele, kreatin si prostě dávám, jo, nějakou pyramidu, třeba jednou do roka, proč ne, kreatin je dobrý. Bavíme se ovšem o monohydrátu, jo, ani krealkalin, ani etylester neřeším, jo, přímo jenom monohydrát. Podívej se, to mě sere, na co mám podívat, nebo co? Ať žije Zeman, tak jo, ať žije, no, jako ať žije, proč by měl umírat. Tak, Večikosaurus, měj se, nevíš, co začátku nejvíc posilovat, nebo je jedno, čím začnu. Full body, jeď celé tělo, po případě potom korťák, jo, ale to je milion variant, ale určitě cvič celé tělo, jo. Žádnej skip leg day, kámo, žádnej skip leg day, to prostě neexistuje. Demokracie znamená tolerovat názor jiných, Zeman to všem natře. Přesně tak, jako jo, nežijeme v Koreji, aby jsme se jako báli cokoliv vyjádřit, ale i tak by všechno mělo mít své hranice. Jako víte co? Jo, demokracie je dobrá, ale pak jsou zákony, které určují ty hranice a prostě pokud jsou mezi námi pičové, kteří to denně prostě přecházejí, tak to je taky špatně, že se s tím třeba něco nedělá. Znáš Jirku Krále? Samozřejmě, že ano, ne teda osobně, ale je to jeden z nejúspěšnějších českých youtuberů, bla. Zdar, koho volíš, jestli se můžete ptát? Darth Vadera, zdravím tě. Tak, brutální odhalení, já volím Yamambu. No taky jsem chtěl volit Yamambu, ale prostě ženská jako prezidentka, víš co, nevím, jo. Nedej bože, aby to byla feministka, vole, jsme všetci v prdeli tady, jako jo, protože všetci, jo. Já nechci na holou, já si vždy přála mít 20 fake profilů. Tak to musíš jít na jiný livestream, tak ti poradím, jak to udělat, jo.
Oni dámy a pánové, nás tady ale 92, což je teda luxus, to nás tady poměrně dlouho nebylo, 92. Každopádně dneska v noci, jestli bude nebo nebude livestream, opravdu zatím nevím, nebudu slibovat, ale ještě tady něco přečteme teda. Ale asi ano, sledujte mě na Facebooku, na Instagramu, kde už nás, myslím, je 16 000 na Instagramu, což je teda super, že to tak krásně roste. 16 000 lidí, tyjo, to už je celkem slušný číslo. Na tom Instagramu jsou prostě mladí friendly, vole, mladí kluci, kteří, aha, ten má svaly, super, vole. Ale proč ne, no. Jiří píše, už jen zvolení prezidenta republiky je svým způsobem referendum. V poslanecké sněmovně to je na stole, podporuje to i ano. No, dobře. Docela bych chtěl taky posilovat, tak začni, kámo. Hype, 50 lajků, přesně tak. Tak dámy a pánové, zatím se tedy mějte, užijte si zbytek večera a jestli večer budeme streamovat, hele, uvidíme, jo. Dneska fakt nic neslibuju, ale snad ano. Pokud budu streamovat, dozvíte se to na Facebooku nebo někde tam. Užijte, mějte se a ahoj, čau.